asi 4 dny do zápasu se Slováckem jsem na konci tréninku přihrával jako po každý a ucítil jsem takovou bolest v patě, takže jsem si poranil vaz v chodidle, nebo respektive u paty. Myslel jsem si, že to bude úplně banální zranění, ale nakonec to dopadlo, takže jsem 6 týdnů vlastně vůbec nic nedělal. Takže teď už pomalu začínám s tréninkem, už trénuju s klukama a zatím je to dobrý, zapet pánu. Tak mám za sebou, nebo za chvíli to bude týden, co už trénuju, ale ještě sám cítím, že ještě to není úplně ono, nejsem ještě úplně jakoby v té kondici, co jsem byl, tak samozřejmě to 6 týdnů vůbec nic jsem nedělal. Cítím se jako pomalejší, je to všechno takový, ještě se o to dostávám, no, takže nevím, kdy mě tam jako trenér třeba dostane nebo tak, ale tak samozřejmě, když se klukům bude dařit, tak nebude důvod to měnit. Takže počkám a uvidíme, jak to dopadne. Tak myslím si, že vzhledem k těžkému losu jsme nezačali špatně, možná škoda zápasu s Bohemkou, kdy nám to vlastně uteklo úplně v poslední vteřinách, ale zase na druhou stranu vyhráli jsme z Plzní, takže myslím si, že ten vstup není špatný. Teď nás čekají soupeři, který bychom měli porazit, pokud chceme teda atakovat ty horní příčky, takže teď asi začnou, nebo my měli začít zápasy, kdybychom měli bodovat 3 body. Tak vlastně na zápasy, na každý domácí zápas jsem šel na tribunu, takže fanoušci mě zastavovali a tak je to samozřejmě příjemný, když vás někdo poprosí o autogram nebo o fotku, takže všechno. No tak asi všichni budou říkat, že Ostrava není úplně v optimální formě, jsou poslední, vypadli ještě z poháru vlastně, ale jako, oni samozřejmě nepůjdou na hřiště prohrát, takže budou se snažit, co to půjde, a rozhodně to nemůžeme podcenit, nemůžeme si říkat, že se porazí sami, to se neporazí nikdo, takže pro nás je to zápas jako každý jiný, kterou musíme dát úplně všechno a pokusit se vytězit.